Souvisí s tím, abychom tedy zpříjemnili a zjednodušili ten proces sběru informací, nastavení standardů, a já se tady pokusím trochu rozvést ty asi tři slidy, které jsem k tomu měl včera. Nebude toho mnoho, jenom zmíním, že v Národní strategii elektronického zdravotnictví z roku 2016, která sice měla být do roku 2020, ale je stále platná, je naprosto jasně řečeno, že mají být vytvářeny specifikované standardy pro způsob vedení a minimální obsah sdíleného zdravotnímu záznamu, tedy elektronické zdravotní dokumentace. Klinický informační systém, víme v tuto chvíli, málo který je parametrizovaný a málo který je parametrizovaný tak, jak bychom si představovali, málo kterém je ta klinická informace jasně zřejmá a vhodně snadno zadavatelná a dobře dále zpracovatelná. Na ten klinický informační systém jsou samozřejmě požadavky na obsah a strukturu z hlediska povinných metodik pro právě sběr dat pro administrativní účely, což tady pokouším vyznačit zeleně. Na úplném protipólu jsou na úrovni těch konkrétních poskytovatelů a konkrétních pracovišť jejich požadavky na obsah a strukturu uživatelské potřeby, ale i na procesy, to tady úplně nezmiňuji, protože je důležitý nejenom kdo co zadává, ale taky kdy to zadává a jakým způsobem spolupracuje s tím, co zadal někdo třeba před ním nebo má zadat někdo po něm. No ale někde tady uprostřed jsem si dovolil načrtnout místo standardů, datových standardů, které by měly určovat obsah elektronického informačního systému, toho elektronického zdravotního záznamu. Z hlediska toho, co se děje, já jsem to tady zmiňoval včera, dneska se mezi tím pokusím teda nadechovat a říkat to trochu pomaleji a prosím, skákejte mi do toho, když proti tomu budete mít nějakou námitku nebo když budete mít dojem, že něco říkám špatně. Už tady byla zmíněna propouštěcí zpráva nebo závěrečná zpráva jako velice důležitý podklad pro vykazování zdravotní péče. A ta propouštěcí zpráva by měla být i jádrem těch standardů, které se v tuto chvíli připravují, které nějakým způsobem vycházejí z aktivit mezinárodních a z aktivit evropských. Já jsem tady dal teda jenom jeden projekt, který se tím zabývá, ale aktuálně existují pracovní skupiny, které se věnují semantice a obsahu toho elektronického zdravotního záznamu, vytváření jejich standardů. Mimo to existují ještě i na té evropské úrovni standardy pro výsledek laboratorního vyšetření a výsledek zobrazovacího vyšetření a v tuto chvíli Národní centrum elektronizace zdravotnictví a ÚZIS pracují na tom, aby byla zavedena, implementována česká verze těchto standardů právě do nemocničních informačních systémů. A paralelně s tím ještě vzniká velká skupina doplňkových klinických informací, protože ty zde uvedené standardy jsou oborově nespecifické, ale odborné společnosti mají zájem na tom, aby se sbírala data, ale hlavně, aby se parametricky pořizovala a zaznamenávala data v klinických informačních systémech pro konkrétní odbornosti. A v tuto chvíli, jako zatím taková první sada odborností, ještě mi tady chybí ne teda úplně odbornost, ale klinická oblast screeningových programů, tak iktová medicína, gastroenterologie, anesteziologie, intenzivní medicína, traumatologie, onkologie a reprodukční zdraví jsou oblasti, které by v té první vlně měly dostat své minimální datové standardy, které by měly být potom propsány do klinických informačních systémů v podobě parametrického záznamu. Čeho se snažíme vyvarovat? Nějakých doplňkových formulářů, mimořádných sběrů, že něco je zadáno v informačním systému, ale ještě se po večerech vyplňuje něco do nějakého webového rozhraní nebo do samostatné excelové tabulky a potom se to někam odesílá. Nedává to smysl, často to vede k dvojitému opakovanému ručnímu zadávání dat. Nebo na některých místech existuje více klinických informačních systémů, někdy i na jednom pracovišti z důvodu nekompatibility dat. Cílem prostě je data jednou zadat strukturovaně a následně je použít opakovaně. Ohledně té propouštěcí zprávy jsou nějaké v tuto chvíli funkční požadavky na ten standard, které obsahují seznam a strukturu položek té propouštěcí zprávy. My vycházíme i z toho, že několik let zpátky tady byl požadavek od kodérů a zkoušeli jsme se tomu věnovat v jedné pracovní skupině právě pro standardizaci propouštěcí zprávy, kdy jsme vytvořili seznam položek, které má s propouštěcí zpráva obsahovat a pokoušeli jsme si je definovat třeba i jejich pořadí. Tahle práce byla odvedena a ty výsledky byly potom předány třeba i té pracovní skupině na ministerstvu na Národním centru elektronizace zdravotnictví, který to bral nějakým způsobem v úvahu, ale ta pracovní skupina šla i do těch evropských standardů, šla trošičku hlouběji, než byl ten návrh od nás.
Ten návrh standardu obsahuje povinnost, podmíněnou povinnost nebo volitelnost zadání těch jednotlivých položek, četnost jednotlivých položek, některé položky mohou být zadávány opakovaně nebo ve větším množství. Když to vezmeme z toho administrativního pohledu, tak u pacienta může být teoreticky více kontaktních osob příbuzných, to je taková jako jednoduchá záležitost, třeba mu na něj může být víc kontaktních telefonů a z hlediska těch položek, tak samozřejmě z hlediska onkologie pacient může mít jeden nález, anebo jich může mít více i třeba během jednoho případu poskytování zdravotních služeb. Z hlediska výsledků třeba laboratorních vyšetření, ty se také samozřejmě vyskytují ve větším množství. Obecně je tady návrh na kódový systém nebo sadu hodnot pro parametrické zadání, ale tady předpokládáme, že to bude dále ještě podrobně specifikováno v rámci konkrétního postupu pro implementaci. Návrh, jak tedy opakuji, se zaměřuje na základy společné části propouštěcí zprávy o obrobě specifické, budou dále rozvíjeny. Já tady trošku jenom zaznamenám, že z hlediska kodéra, z hlediska zakodování těch informací pro vykázání zdravotní péče, by tady měl být vlastně předpřipravený klinický obsah ve struktuře toho elektronického zdravotního záznamu, a mělo by tady dojít dost z hlediska klinika ke zjednodušení procesu zadávání a umožnění zadání kompletní a velice podrobné a přesné informace. Je tam tady ale velké ale, protože stále se nebavíme o tom, jak zjednodušený by to měl mít kodér. Mně se strašně líbilo teda u předřečníku využití umělé inteligence už jenom na takovou otázku, jako kdo vlastně jsem. To se mi moc líbí. Já si myslím, že nejenom umělá inteligence, ale v tuto chvíli je spoustu nástrojů informatických, které nejsou zohledňovány při tvorbě informačních systémů ve zdravotnictví a že to usnadňování, to zadávání není úplně na prvním místě a že by být mělo. Tak jenom to, že něco zesložitíme, a teď vám teda ukážu obrázek, který vás nemá vyděsit, je to trochu zjednodušený model standardu té propouštěcí zprávy a ten pavouk, který tady vypadá možná až nepřehledně, tak jsou jednotlivé ty položky, které se tam mají zadávat nebo mohou zadávat, v případě, že jsou volitelné nebo poměrně povinné. Tak takhle složitou komplexní informaci mi někdo musí zjednodušit, musíme to trošku předpřipravit, ten způsob toho zadávání. A to je teda v tuto chvíli role tvůrců informačních systémů, aby se s tímhle poprali, aby nenutili někoho se orientovat v nespočtu polí, pokud možno na jednom formuláři, ale aby zohlednili právě časovou souslednost, podmínečnost jednotlivých vyplnění jednotlivých položek a tak dále. A je tam obrovský kus práce, který budou muset odvést. Já tady jenom ve zjednodušení řeknu základní části toho standardu propouštěcí zprávy. Administrativní údaje, dříve vyslovená přání, urgentní informace, osobní anamnéza, důvod a typ hospitalizace, stav při přijetí. Asi to, co bude velmi zajímat kodér, je průběh hospitalizace a ukončení hospitalizace, v tom průběhu hospitalizace diagnostický souhrn, významné provedené výkony zdravotní pomůcky a implantáty, výsledky vyšetření a medikace. Já tady ještě vypíchnu jednu věc, to, že realitou je v současné době mnohostránková propouštěcí zpráva, která není úplně přehledná a je zavalena množstvím rutinních vyšetření, která třeba nejsou pro průběh té hospitalizace úplně zásadní. Je věc, kterou nám opakovaně jako sdělujete jako zpětnou vazbu a říkáte, jak se v tom má člověk orientovat. Ve chvíli, kdy je to strukturovaně elektronicky, tak mimo jiné mohou vzniknout i nástroje, které právě i kodérovi usnadní se v tom orientovat a ukážou mu to, co chce vidět a v takové podobě, jaké potřebuje, ideálně i v souvislostech, které potřebuje. Doufám, že to není úplně sci-fi. Ve chvíli, kdy dneska používáme běžně umělou inteligenci, já teda někdy používám i tu svoji vlastní, moc s tím nemám dobré zkušenosti, tak mi to nepřijde až takové sci-fi. Ukážu tady jenom jeden příklad bloku, jakým způsobem je předpřipraven ten datový standard, respektive ta jeho funkční specifikace, kde existuje tabulka, která popisuje jednotlivé položky, dává jim nějaké vysvětlení, ukazuje, v jakém spektru hodnot nebo v jakém číselníku by se měly ty zadávané hodnoty pohybovat, jaká je tam povinnost jejich vyplnění a jaká je případně četnost
z hlediska toho, jakým způsobem na to potom bude připraven informační systém a databázové řešení. Ještě jeden příklad z té druhé části, z té oborově specifické nebo specifické pro určité klinické oblasti. Ukázka příkladu pro iktovou medicínu. Vy víte, že existují tedy kódy MKN, mezinárodní klasifikace nemocí, které i v Národním registru hospitalizovaných dokážou takové případy identifikovat a že je najdeme, že dokážeme najít a že reálně odpovídají tomu, jaká je skutečný výskyt v populaci, jaká je incidence, jaké jsou epidemiologické parametry, to je jedna věc, ale my k ním často nejsme schopni doplnit další informace. Že se snažíme doplnit informaci o NIHSS score, výsledku je jedna věc, ale on existuje třeba i poměrně podrobný mezinárodní klinický registr IKTů, kde je v tuto chvíli přes 500 000 celosvětově případů, což rozhodně není málo a za Českou republiku se tam nehlásí všechny případy, ale jenom výběrově třeba v určitý měsíc tam určité zařízení jako průřezově nahlásí svoje případy, aby se z toho potom dali dělat nějaké odhady. Zadání odborné společnosti definuje základní set, protože ten podrobný registr má třeba přes 60 sledovaných parametrů a to není úplně možné a reálné ani pro klinika, aby potom nějakým způsobem sděloval dál. Teda já si myslím, že bohužel ve chvíli, kdybychom mu to usnadnili, tak by to možné bylo. Ale definoval se základní set několika v úzovkách málo základních parametrů. Ty administrativní tady asi s dovolením přeskočíme, ty nejsou důležité, ale ty klinické, které popisují třeba čas od vzniku příznaků do přijetí do zdravotnického zařízení, oni o to mají onset to door. Jako parametr oni mají další časové, já si matně vybavuju, že tam je nějaký door to needle time a podobně, ale ten od vzniku příznaku do přijetí zařízení oni považují jako za velice důležitý, tedy odborná společnost. Stejně tak provedení CT angiografie a to jsou informace, které považují za velmi důležité a z hlediska potom přijetí toho pacienta od zdravotnické záchranné služby, zda byla triáž pozitivita, a zda případně nedošlo u předchozího vlastně centra, spádového centra k odmítnutí pacienta. No a ještě potom v rámci hospitalizace sledování informace o vstupním skóre, což je něco, co teda v tuto chvíli můžeme vykázat kódem MKN10, ale i o výstupním skóre a vlastně to nějakým způsobem odpovídá tomu, jaký je vývoj z toho pacientu během té hospitalizace. Vstupní modifikovaná Rankinová škála a potom výstupní modifikovaná Rankinová škála a informace o vlastně typu ukončení hospitalizace, která už se v tuto chvíli sbírá. Já si dovolím to uzavřít ještě nějakým zjednodušeným schémátkem, protože to, že tu informaci máme, nebo budeme mít, doufám, prostřednictvím těch minimálních datových standardů strukturovaně, parametricky v klinickém informačním systému, nám ještě neříká, jakým způsobem to potom využít dále. Jsou v zásadě dvě cesty, které nejsou úplně extrémně složité a jsou nějakým způsobem využitelné, jak existují dnes. Tak buď k tomu existují ekvivalenty v kódovacích systémech a ve chvíli parametrizace toho záznamu je možné třeba nastavit i jako skripty, jednoduché postupy a procesy, jak to převést a dostat to do vykazování směrem do Národního zdravotnického informačního systému nebo zdravotním pojišťovnám. A na druhou stranu ale i ta datová rozhraní, která existují, se mohou měnit. To znamená ne, že do seznamu vedlejších diagnóz vykážu další nějaký signál navíc, ale že třeba do Národního registru hospitalizovaných přidám položku vstupní nebo výstupní modifikovaná Rankinová škála jako další okénko, které se naplní, ale pokud možno automaticky, protože ta informace už bude zadána strukturovaně v parametrickém záznamu elektronického zdravotního záznamu. Obě dvě ty cesty tedy existují, obě dvě jsou potom v úzovkách už jednoduché ve chvíli, kdy máme data standardizovaně parametricky zaznamenaná v klinickém informačním systému. A já si dovolím jenom shrnutí, ta standardizace nemocničních informačních systémů je cílem z mnoha důvodů, nejenom vykazování zdravotní péče zdravotním pojišťovnám, sběry klinických dat v rámci třeba národních zdravotních registrů, mezinárodních studií, ale i samotný poskytovatel může velmi dobře sledovat indikátory třeba kvality péče, může umožnit jaksi výzkum na základě právě těch dat přímo u toho poskytovatele. Aktivní podpora se standardizace ze strany ministerstva zdravotnictví v tuto chvíli je jako podmínka v dotačních programech a dotační programy existují finance na úpravu informačních systémů.
Aktivní podpora ze strany ÚZIS je jasná ve chvíli, kdy standardizovaně ty informace budou, no bude ta možnost je mít v nemocničních informačních systémech, tak bude o to snadnější je potom vlastně postoupit dál. A já si osobně myslím, že ta standardizace není otázka jako jestli, otázka je kdy. A v tuto chvíli je tedy harmonogram implementace těch standardů velmi ambiciózní, s tím, že se počítá s tím, že v roce 2025 by informační systémy z velké části a v mnoha nemocnicích měly být upraveny a přizpůsobeny na sběr parametrických dat. Já vám děkuji za pozornost a uvítám vaše dotazy.